Viktorka Plzeň sbírá v posledních letech jeden úspěch za druhým. Za to, že se klubu dlouhodobě daří, mohou samozřejmě její hráči, na které mohou být domácí fanoušci náležitě pyšní. O to větším zážitkem pak pro fanouška může být, když se s takovými hráči setká osobně. Sazkabet, jakožto partner plzeňské Viktorky, připravil pro výherce soutěže Sázka na zážitky besedu s Viktoriánem. Výherci se mohou zeptat na cokoliv, co je zajímá, mohou se vyfotit se svými idoly, ale v neposlední řadě si také odnesou jedinečný zážitek, který si zasloužili svou účastí v soutěži. Tak by se asi líbila, mě jsem se líbila a líbila se podle mě všem lidem tady, kdo seděli a mě teda překvapilo, jak vlastně pan Hubník i pan Kozáček byli bezprostřední. Všechny otázky byly zodpovězeny a hráči Viktorky se s fanoušky na památku vyfotili. Výherci tak prožili skvělé momenty se svým oblíbeným klubem. Chcete se také zúčastnit viktoriánského zážitku? Tak navštivte stránku sazkanazazitky.cz a zapojte se do soutěže. Třeba se štěstí při losování usměje právě na vás.